Dobrý večer, prezidentský vlak se nezastavil a supí dál. Už za týden budou muset lidé, kteří se ucházejí o hrad, podat závaznou přihlášku podpořenou 50 tisíci podpisy. My vám nabízíme jedinečnou možnost s těmito lidmi živě debatovat. Po víkendu je tu opět interaktivní pořad Volejte prezidentovi. I dnes očekávám vaše otázky na telefonním čísle 220 802 30. Ucho mám napjaté i na Skypeu, kde jsme pod nickem Volejte prezidentovi. Sbíráme také vaše dotazy poslané SMS-kou na číslo 725 802 30 nebo na e-mail volejteprezidentovi@5.cz. Poslední možností je pak náš Facebook, i tam je samozřejmě možné zanechat dotaz. Tak se už nezdržujeme a pojďme do toho. Naším dnešním milým hostem je kandidát na prezidenta Vladimír Dlouhý. Pro lidi, kteří sledují českou politickou scénu od počátku 90. let, netřeba extra představovat. Nicméně připomenu, že býval populárním ministrem české vlády, kdysi nejpopulárnějším. Od roku 97 ale stojíte na vlastních nohou a byl jste v privátním sektoru a posledních 15 let strávil jako poradce investiční americké banky Goldman Sachs. A nyní jste kandidátem na prezidenta. Dobrý den. Dobrý večer. Pane Dlouhý, tak jako ostatní, a vy to víte, připravil jste se na to, protože už jste 10. v pořadí, máte možnost teď ve 2 minutách národu představit svou prezidentskou vizi a trochu se ukázat, tak pojďme na to. Jdeme do toho. Tak ještě jednou dobrý večer, děkuji za pozvání a zdravím všechny diváky a posluchače. Začnu tím, že česká společnost jakoby neprožívala úplně nejlepší období, úspěchy posledních 22 let, ať jsou to ty staré z počátku 90. let, nebo rychlejší hospodářský růst někdy mezi těmi lety 2003 až 2007, jako by byly zapomenuty, jako bychom byli v krizi nejenom ekonomické, ale i společenské a vlastně identity vlastní, kudy dál je tady nemalá nedůvěra vůči státu, vůči politikům i vůči tomu, jaká bude naše kratší i delší budoucnost. Proto si myslím, že země potřebuje prezidenta, který má v tomto směru co nabídnout, jak pomoci lidem dál. A dovolte mi, abych řekl 5 bodů. Za prvé, byl jsem v politice, jak už bylo připomenuto, a současně jsem ekonom, který si vydobil určitý respekt doma i v zahraničí. Radil jsem jak na úrovni vládních institucí, tak i soukromých po celém světě. A vychází nám, i když jezdím po republice, že lidé opravdu očekávají, že prezidentem bude někdo, kdo umí tu zemi trochu vyvést z těžkých časů. Za druhé, uspěl jsem v konkurenci v tom soukromém sektoru. Myslím si, že můžu dokázat, že umím pracovat a že dokážu zabrat, když přijde konkrétní tlak, konkrétní problém. Za třetí, jsem trošku jiný, než jsem byl před těma 20 lety, nejenom vahou, ale i vnitřně. To, že jsem se otočil daleko více ke sportu, že jsem začal běhat maraton, že jsem si zvýšil fyzičku, myslím si, že mi taky posílilo psychiku, sebevědomí a to, že nebudu se vzdávat, když nade mnou bude nějaký tlak, nejenom nade mnou, ale i nad zemí, ve kterém žijeme. Dále mám kontakty po celém světě. Myslím si, že jsou to kontakty, které bych mohl využít ve prospěch naší republiky. Jsem díky jaksi pevné vůli schopen bojovat za Českou republiku, ale současně si myslím, že je nutno tento boj zasadit do širšího rámce našeho postavení v Evropě. A konec konců poslední bod, nenosím dres žádné politické strany. 15 let jsem se držel mimo politiku a vracím se, protože jako asi spoustu lidí v naší zemi mě spousta věcí baví. Vadí, ne, baví, a baví taky, baví, tomu ale se dostaneme, pane Dlouhý, vaše dvouminutovka vypršela. Mám některých věcí dost a proto chci do té politiky se vrátit. Dobře, určitě se na to dostane ve vašich odpovědích na dotazy našich diváků a já zde už prvního volajícího vítám, jste přímo ve vysílání. Dobrý večer, čekáme na váš telefonický dotaz. Dobrý večer, já jsem František Zdráhala a jsem z Loučan na Olomoucku. Kultivovaný člověk by neměl mít problém s odpovědí na otázku, co je to neideologické. Co si proto myslíte o tom, že současná Evropská unie se odklání od přirozeného řádu, který je neideologický? Z relativismu tohoto řádu vznikaly nejrůznější ideologie. Tento relativismus také zapříčinuje současné ekonomické potíže ve světě. Křesťanství zvláštním způsobem buduje ve společnosti poznání smyslu tohoto řádu,
bez kterého nic nemá budoucnost. Pane Zdráha, já vám rozumím, vy tuto otázku pokládáte pravidelně, pakliže se vám podaří dovolat. Děkujeme za věrnost tomuto pořadu. Já myslím, že jsme si z toho odnesli to podstatné, jaká si ztráta ideologie, jestli to tak cítíte, odklon i třeba v Evropě od nějaké ideologie, která by stála za politikou. Jestli mohu takhle přeložit. Jistě je to dáno několika faktory. Já docela souhlasím s tazatelem, i když posunu to, že já se obávám, že si dokonce Evropská unie vytváří svoji novou vlastní ideologii, kde si nejsem jistý, jestli se s ní mohu jaksi plně ztotožnit. Protože se mi zdá, že to je ideologie, která jakoby se odkláněla od přirozeného řádu věcí. Přirozený řád věcí je třeba odpovědnost člověka za svůj vlastní život. To reakci třeba na pochopitelné strádání během Velké deprese ve 30. letech a během druhé světové války. Evropská unie řešila vytvořením určitého sociálního modelu, který nejméně již dvě generace, jestli to mám říct stručně, rozmazlil a právě lidem jaksi odebírá ten pocit, že by měli být zodpovědní za svůj vlastní život. Za vámi nějaká ideologie, abych tak řekl, ať už politická nebo dejme tomu náboženská? Náboženská osobně. Ne, byť vnímám úlohu náboženství v naší společnosti, ale pokud bych, a já nerad používám ideologické nálepky, ale pokud bych na mě tlačíte a chcete jistě odpovědět ano, liberálně konzervativní ideologie ano, to konzervativní spíše potlačené, to liberální spíše, jako nálepku, spíše to, jako nálepku, ne, podpořené. Jako nálepku to můžeme přijmout. Máme tady další hovor, další divák využil Skype, bohužel bez obrazu, připomínám tu možnost a je to velmi milá možnost, že můžete, máte-li webovou kameru, se nám ukázat i tváří v tvář, ale nicméně Skype využíváte i jako náhražku za telefon a já vás vítám ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, posloucháme vás. Ano, dobrý večer. František Veček, Zlín. Prosím vás, pane Dlouhý, chtěl bych se vás zeptat, jaký máte názor na populismus ČSSD a jiných levicových stran, které slibují voličům věci, které za současné ekonomické situace nelze splnit. Myslím tím různé sociální sliby a tak dál, že jak se ujmou vlády, že se všetci budeme mít dobře. Františko, já myslím, že rozumíme k tomu výčtu všech slibů sociální demokracie a levicových stran bychom potřebovali samozřejmě daleko větší prostor, čili obecně. Máte, jaký je váš názor na řečený populismus? Řečený populismus jednoznačně odmítám. Já ve středu budu publikovat svůj volební program, byť jaksi prezident nemá v naší zemi velkou exekutivní pravomoc. Myslím, že nějaký určitý manifest program potom třeba stažený do jenom dvou stránek a ještě více stažený do pár hesel by měl být, kde se ztotožňuji právě s tím, že bych velmi varoval před tím a zasazoval bych se, byl-li bych zvolen proti tomu, aby strany, ať středopravé, středolevé, extrémní, slibovaly něco, co není možno dodržet. Já jenom doufám, že i u těch stran, které jsou dnes opozici a které slibují věci, které skutečně potvrzují jako ekonom, nebude možné dodržet a jsou tedy populistické, že pokud by se stalo, že by převzali v této zemi odpovědnost, že zase, a to by si každý volič měl uvědomit, budou z největší pravděpodobnosti dělat úplně jinou politiku, než tu, kterou v současné době slibují. U těch opozičních stran je to spíše pozitivum, protože kdyby měli naplnit všechny své sliby, pak by naše země přišla o jednu z nejcennějších deviz, kterou v současné době má, a to je nízká a dobře financovatelná zadluženost a bez ohledu na současné diskuze kontrola nad veřejnými financemi. Řekněme raději relativně nízká ve vztahu třeba k ostatním zemím Evropské unie. Nicméně dobrý večer. Máme tady dalšího volajícího přes telefonní linky. Vítám vás ve vysílání a čekáme s panem Dlouhým na váš dotaz. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Dlouhý, dobrý večer, pane Skočilopole. Tady je Radek Holeček, Český Brod. Ano. Mě dost vyděsil úspěch komunistů v krajských volbách a proto bych se vás chtěl zeptat, protože jste byl ministr za ODA, byl jste členem komunistické strany Československa 12 let. A co tomu tedy jako říkáte a jestli byste, pokud se stanete prezidentem, podporoval nebo nepodporoval vstup komunistů do vlády, protože jako prezident byste jmenoval ministry a tím byste k tomu měl co říct. Děkuji moc, nashledanou. Já využiju toho, že nebudu mluvit o svém stranickém členství, myslím v KSČ před revolucí, protože si myslím, že přijde na to ještě bez nějaký pochyby, ten dotaz. To si buďte a jistý. Budu v tomto směru reagovat na tu druhou část toho dotazu. Chtěl bych upozornit jednu věc. Budu trošku míchat hrušky s jabkama, jak se říká. Ale když si uděláme časovou řadu hlasů, které dostali komunisté,
Od roku 1998, a teď je to míchání toho trošku nesrovnatelného, když si do té časové řady dáme počet hlasů, které získali jak v parlamentních volbách, tak v krajských, tak dlouhodobě komunisté jednoznačně klesají. Někde od milionu, potom v roce 2008 přes 800 tisíc, až v roce 2010 kolem 450 tisíc, jestli se nemýlím. A teď v těch posledních to vyskočilo přes 500 tisíc a je tady velký nárůst. Prostě volební účast je celkově nižší. Oproti předcházejícím krajským volbám, to ano, ale zase připomínám disciplinu elektorátu voličů KSČM. Z tohoto hlediska se domnívám, že je trošku nadsazené sdělovacími prostředky, že tady došlo k nějakému velkému vítězství komunistů. Jistě, oni přebírají v některých oblastech a krajích zodpovědnost, což mimochodem je postaví do trošku jiného světla, protože vždycky je lehké odpovědnost nebo lehčí odpovědnost nemít a kritizovat. Ale současně připomínám, že z hlediska dlouhodobějšího období za posledních 14 let ten počet hlasů jako trend pro KSČM trvale má klesající. Posledná tendenci. Část otázky, jste to zmínili, jejich podíl na moci, třeba francouzský model je, že je nechali vládnout chvíli spolu se socialisty, oni se diskreditovali. To bylo velmi specifické období, dvakrát, jestli se nemýlím, po válce, jednak okamžitě de Gaulle si je po skončení války. Já už prosím krátce, protože máme další volající, potom to bylo, jestli se nemýlím, počátkem 80. let. Jistě, jako dát tu odpovědnost jako je jednou z cest, ale já si myslím, že to slovo komunistická a některé další věci mě vedlo k tomu, že jsem prohlásil, že byl-li bych zvolen, tak bych nepodporoval, nebo nebyl bych ochoten jmenovat vládu s přímou účastí komunistů. Konkrétní odpověď. Dobrý večer. Máme tady další volajícího opět přes skypovou linku. Vítám vás na Skypeu. Jste už ve vysílání, tak prosím o dotaz. Dobrý den. Já se jmenuji Rostislav Dostál a chtěl bych se zeptat pana Dlouhého, jestli se nebojí právě toho, že jeho občané moc neznají, že není v žádné politické straně, tak jestli se nebojí toho, že díky tomu ho budou málo volit voliči. Děkuji. Naschledanou. Děkuji, naschledanou. Děkuji za ten dotaz. Toto je to, co já vždycky říkám, abych to trošku odlehčil, jak jsme si loni na Vánoce na svatého Štěpána 26. prosince s manželkou otevřeli láhev červeného vína a zvažovali jsme, jestli do toho jít nebo nejít, když bude ta přímá volba. A toto byl jeden, byla tam celá řada těžkých okamžiků, které jsme diskutovali, a toto byl jeden z nich. Ale jestliže jsem si řekl, že chci vystoupit z politického stínu po těch 15 letech, jestli se domnívám, že prostě od svých 44 let nechci být už celý život pouze jenom poradce nějaké, byť třeba dobře platící a dobře fungující mezinárodní banky. Jestli trochu stručně řečeno si myslím, že na to mám, a jestli opravdu pro tu zemi chci zase trošku něco udělat, takže prostě musím z toho stínu vystoupit a že toto je dobrá příležitost. Což neznamená, že bych tím naznačoval, že nebudu se snažit maximálně v těchto volbách uspět. A ano, já koncem tohoto týdne spouštím horkou kampaň, vylepíme billboardy, půjdeme všemi dostupnými prostředky a tak, jak tedy to budu schopen odfinancovat natvrdo do té kampaně a chci uspět již nyní, ale současně uvědomuji si, že je to pro mě právě vystoupení ze stínu a že jste 15 let byl víceméně ve stínu. Když se to teď nepovede, no tak jako příští rok mi bude teprve 60 a cítím se mladíkem. Dobře. Pane Dlouhý, máme tady další telefonický dotaz. Já myslím, že k tomuto ještě dostaneme. Navíc tu máme připravenou i anketu, kde jsme se lidí ptali, co se jim vybaví, když se řekne Vladimír Druhý, ale to až později. Teď máme na drátě dalšího volajícího. Já vás vítám ve vysílání a prosím o stručný dotaz a o stručnou odpověď. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak prosím. Dobrý večer, Pepa Pardubice. Já jsem se chtěl zeptat, zaprvé na církevní restituce, jaký máte názor? Jaký máte názor na to v této době, který my se dneska ocítáme, k plnění těch církevních restitucí? A potom jsem se chtěl zeptat na takový osobní dotaz, že pokud budete skutečně zvolen prezidentem, kterou nadnárodnostní banku na Hradě budete zastupovat? Žádnou. To ostatní, to poslední, když dovolíte, jestli mohu být trochu protivný, považuji za podpásovou ránu, protože každý pracoval, kdo přichází ze soukromého sektoru, pracoval pro někoho. To i kdybych pracoval pro třeba velký český podnik, tak byste mě mohl podsunout stejný záměr. Čili nebudu zastupovat nikoho. Opravdu do toho jdu a vzdávám se poměrně slušného života a jsem ochoten přijmout dotazy, jako je ten váš. A vy jste nyní přerušil svoje vazby s Goldman Sachs? Ano, já jsem ukončil v podstatě veškeré svoje aktivity. Pro tuto chvíli, pak když neuspějete, tak byste
byste se tam vracel? To, jestli se tam, to záleží taky trochu na nich, nemyslíte ono. V tomto světě je to velmi těžké, jako jednou odejít, jste prostě odešel. Dobře, a k té první otázce a velmi krátce, prosím, to byla restituce církevní restituce. Ano, já možná mohl bych trošku populisticky říct, že jsem proti, já řeknu, že jsem pro, že podporuji, ale jenom připomenu svůj článek do Mladé fronty dnes asi před 6 týdny, kde jsem ovšem řekl, že tam vidím celou řadu nebezpečí. První je neprolomit restituční limit před Benešových dekretů. Před 25. juno plus Benešovy dekrety. Za druhé, ty restituce se nesmí stát nástrojem pro různé překupníky a šibaly, kteří nakonec na tom viděli ještě víc. Za třetí, mám trochu obavy a rád přál bych si, aby církev trochu prokázala, že je schopna skutku s majetkem hospodařit, neboť u nás s ním 60 let nehospodařila. Já myslím, že to jste řekl, ty podstatné body, zbytek je možno tady dohledat. Taky si myslím, že církev by mohla udělat vstřícný krok, že říct ano, ale odložme ty finanční kompenzace. No, jistě. To, právě což je vzhledem k tomu, co tazatel naznačoval v dnešní fiskální situaci naší země. Tak budiš to bráno jako výzva kandidáta na prezidenta vůči církvi. Dobrý večer, máme tady dalšího volajícího, opět přes Skype, ovšem bez obrazu, jak zdůrazňuji, škoda. Dobrý večer. Dobrý večer. Posloucháme vás, čekáme na váš dotaz. Dobrý večer, tady Viktor Kožený. Pane Dlouhý, chtěl bych vědět, jaký máte názor na pana doktora Ratha. Určitě víte, co mám na mysli. Děkuju. Jste to opravdu vy, Viktore, až odněkať z Baham? Já jsem vás opravdu dlouho neviděl, neslyšel, takže... Kdy naposledy? No to je před těma 20 lety, ale já jsem s panem Koženým se nikdy nestýkal. Já jsem ho potkával spíš náhodně na konferencích a... Tykali jste si pro ten dotaz, byl tuším. Ne, já jsem ho viděl párkrát. Tak jestli je to pan Viktor Kožený, tak vás, Viktore, srdečně zdravím, ale radši už zůstaňte tam. No tak počkejte, kdyby bylo přece lepší, kdyby byl vydán do českým úřadům, nebo ne? To nevím, jestli bude nebo nebude vydán, ale já jsem chtěl říct, že jeho působení pro mě bylo obrovské osobní zklamání. Ale doktorát, já nebudu komentovat, protože doktorát byl zatčen, obviněn, podle mého názoru dostal i dostatečný, nebo řekl bych více než dostatečný prostor jako poslanec k tomu, aby sdělil svůj názor. Myslím, že každý si po těch jeho projevech mohl udělat obraz, o co asi jde. A vlastně já odpovím trochu nepřímo. Vzpomeňme si, jak ten jeho první projev byl pod obrovským zájmem. Jestli se nemýlím, tenkrát přímý přenos sledoval asi milion. To byl rekord ČT24. Zatímco ten druhý už proběh skoro bez zájmu. Takže myslíte, že už... Já doufám, že orgány činné v trestním řízení všechny další budou konat tak, jak konat mají, a že celý jaksi případ bude vyřešen a dořešen tak, aby po něm nezůstala pachuť v myslích milionů našich lidí. Dobrý večer, vítám dalšího volajícího. Na telefonní lince máme koho? Dobrý večer, jsem ve vysílání. Jste ve vysílání, ano, prosím, už vás slyšíme my i celý národ. Zdeněk, západní Čechy, prosím vás pěkně, já položím hned otázku, jakmile řeknu jednu prostě faktickou záležitost. Když skončila sametová, ta hlavní akce sametové revoluce, tak se loučil bývalý premiér komunistický Štrougal, se loučil v televizi s diváky a s obyvatelstvem slovy. Upozorňuji vás a nezapomeňte, co vám teď řekl, že tento stát předáváme bez koruny dluhu. Po čase přišel pan Dlouhý k moci, stal se ministrem financí a vzpomínáme si a nezapomínáme na to, že on udělal jednu věc velice zajímavou. Zrušil veškerý prostě kontrakty a veškerý obchody se Sovětským svazem, to znamená s Ruskem a okolními zeměmi, a připravil tenhle ten stát o nepředstavitelné peníze. A teď se ho chci zeptat, jestli opravdu má takovou drzost se ucházet o prezidenta tohoto státu, který se i jeho vinou
dostal do takového srabu. To je všechno, moc děkuju za slovo. Díky a naschledanou, dobrou noc. Máte několik špatných informací. Zaprvé, na konci sametové revoluce nemohlo odstoupit tehdejší premiér Lubomír Štrougal, protože odstoupil na konci roku 1987. To za prvé. Za druhé, nestal jsem se ministrem financí, ale ministrem hospodářství Československé federace. Za třetí, a to je to podstatné, jsem nikdy nezrušil žádné kontrakty s bývalým Sovětským svazem. Naopak, patřil jsem od počátku a ti, kteří v té době byli opravdu představitelé podniku zahraničního obchodu, vám to naopak musí dosvědčit, že jsem patřil mezi ty členy federální vlády, kteří odjakživa hledali vyrovnaný vztah k bývalému Sovětskému svazu. Jak z hlediska dodávek základních surovin, tedy ropy, do Československa, později České republiky, tak i na základě řady mých cest, setkání třeba ještě i s Gorbačovou administrativou v první polovině roku 1990, s vedoucími představiteli tehdejšího Gosplanu, když jsem, jak si díky tomu, že mluvím plyně rusky, myslím, dokázal s nimi navázat určité kontakty. Tady byl obrovský problém na straně Sovětského svazu samotného, na straně země, která se rozpadala a jejíž ekonomika se začala dostávat do velmi obtížné, velmi turbulentní situace. Myslím, že jste to divákovi vysvětlil. Já jednoznačně musím toto odmítnout, že bych za toto cítil odpovědnost. Vím, že se toto říká nejenom o mně, ale o celé Klausově vládě a prostě je to základní a jednoznačný omyl. Dobře, my každopádně nekončíme, můžete volat nadále na číslo 220 802 30, využívat i další komunikační kanály a za chvíli jsme zpátky. Dobrý večer, vítejte zpátky u vysílání živého interaktivního pořadu Volejte prezidentovi na TV5. Pomocí telefonů, pomocí Skypeu, SMSek, e-mailů zpovídáme kandidáta na prezidenta Vladimíra Dlouhého. A já na drátě vítám dalšího volajícího a netrpělivě s panem kandidátem jistě čekáme na váš dotaz. Dobrý večer, jste ve vysílání. Už vás slyšíme, jste ve vysílání, prosím o dotaz. Dobrý večer. Posloucháme, když tak si stište televizi. Tady je posluchačka z Brna. Já bych se velice ráda zeptala pana Dlouhého na jeho názor, že po roce 89 se tady mluvilo o tom, pan Klaus, tehdy jsem ho slyšela, že prostě tady bude rozdělen, lidi se rozdělí na bohaté, na bohaté a chudé. Samozřejmě ti bohatí, že to jsou ti šikovní a ti chudí, to jsou ti méně šikovní, tak jaký má názor na to, že prostě dneska tady má někdo miliardy a teď třeba už konkrétně dnes byl druhý člověk nalezený mrtvý na ulici z podchlazení. Rozevřené nůžky. Děkuji moc za tento dotaz. Ano, já děkuji a rozhodně to nepatří mezi ty dotazy, které bych nějakým způsobem bagatelizoval. Považuji ho za velmi důležitý a zásadní a považuji za nutné na to mít jasný názor. Čili stotožňuji se s problémem, o kterém hovoříte. První je začnu tím, jak jste citovala pana Klause. V obecné podobě tohle po nás všichni chtěli. O tom jsme se tehdy domnívali, že je ta změna, že opravdu takové to znivelizování, nebo tím ošklivým slovem řečeno zgleichschaltování společnosti, kde všichni, ať pracovali málo nebo hodně, měli zhruba stejně a nad tím byla nějaká elita, která tehdy byla především z pohledu politického určena. Takže to musíme změnit a že bude přirozené, když se rozšíří ty nůžky v životní úrovni, protože jsme se všichni domnívali a může se vám to zdát naivní nebo ne, i já jsem se to domníval, že základním kritériem pro to bude opravdu nejenom šikovnost a schopnost, to jako i ta šikovnost patří k té tržní ekonomice, ale že ta tržní ekonomika bude mít, jednak bude vydávat co možná dobré signály a bude mít i regulační schopnost zajistit, aby opravdu v převažující většině případů ti bohatí byli ti, kteří nějakou práci odvedli. Abychom to konkretizovali. Máte pocit, že jsou rozevřeny moc ty nůžky? Nemyslím, že si, že ani to není ten největší problém, že se rozevřeli moc. Největší problém je ten, že ať je to třeba trochu nafouknuté sdělovacími prostředky, nebo opravdu ta situace je tak špatná,
že lidé jsou u nás v naší zemi přesvědčeni, že je tady určitá skupina lidí, kteří si vydělali ohromné finanční prostředky, aniž by si to zasloužili. A já se tady trochu zastanu všelakých těch velkých finančních skupin, protože dneska už mezi nimi se otevřely nebo ukázaly 2, 3, 4 větší nebo menší, více či méně známé, které opravdu už docela efektivně spravují majetek, který nabyli. Ale současně je tady celá řada různých zprostředkovatelů, lobbystů, lidé, kteří parazitují na politickém a ekonomickém systému. A toto samozřejmě občané vidí a to je velký problém, ze kterým se musí každý, kdo chce vstoupit zpět do politiky nebo v ní pokračovat, vypořádat, aby toto změnil. Mně nejde o to, aby bohatí byli více zdaňováni, nebo nechci, aby se stále více dávalo do sociálního systému. Já, myslím, já chci, aby ten sociální systém vzal těm, kteří na tom parazitují a aby to dostali ti, kteří třeba zemřou z podchlazení a současně, aby ti, kteří jsou bohatí, protože třeba mají velkou zodpovědnost za majetek, ať jsou dále bohatí, ale ti, kteří parazitují na politice, na státu, pane, na úřednících, aby to neměli. Doufám, že je to dostatečně jasné. Máme tady další hovor přes Skype. Vítám vás skrz internet. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Divačka Sní nad Labem, mám takovýto dotaz. Ráda bych věděla, jestli se zlepší naše postavení průmyslu jako takovýho, protože tady třeba v Ústí nad Labem padla vlastně Setúza, armaturka a dost jako závadu vlastně padly i sklárny, tak jaká je naděje na zlepšení této situace? Děkuju za odpověď. My také děkujeme. Já děkuji za tu otázku, protože přímo Ústí tolik ne, ale tu oblast znám, protože moje manželka je z jednoho většího sousedního města vedle Ústí. Musím říct, že severní Čechy a zvláště Ústí, Děčín, Teplice, i když Teplice možná trochu méně, jsou oblasti, které jsou na tom nadstandardně, nechci říct špatně, ale hůře z hlediska jaksi těch strukturálních změn v průmyslu. Víte, ono celkově v celé naší zemi s tím průmyslem to není tak složité, protože přeci jenom pořád máme podíl zpracovatelského průmyslu poměrně velký a je to takový ten základní motor, který udržuje naši ekonomiku v chodu, byť je to hodně závislé na subdodávkách, které jdou především přes export do Německa a do dalších zemí. To je něco, co málo si uvědomujeme. Budete-li prezidentem, co se stane v podpoře českého průmyslu? Musím říct, že jaksi z hlediska regionálního jsou zde velké rozdíly. Já bych podporoval všecko, co zvýší konkurenceschopnost. Konkurenceschopnost tak, jsme byli konkurenceschopní nejenom v té části zpracovatelského průmyslu těch subdodávek, ale abychom byli schopni zvýšit jakši část té výroby, která má hodně vysoký podíl hodnoty přidané zpracování, to znamená konečné výrobky s větší jaksi technologickou inovační hodnotou. Plus si myslím, jsou to spíše nižší než vyšší daně, je to méně regulace, méně zasahování státu a současně státní politika tam, kde je to potřeba, to znamená infrastruktura, budování dálnic a podobně. Vysokoškolský profesor. To se na mě nezlobte. Člověk by chtěl v této situaci říct lidem co nejvíce, co si myslí konkrétně. Prostě já nemám naopak, podporuji to škrtání a takovou tu fiskální obezřetnost. Ale současně si myslím, že chyba, že se třeba zastavila výstavba dálniční sítě. Dobře, máme tady další telefonát, letí nám to. Prosím o stručný dotaz. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Dlouhý, chci se zeptat, jaký je váš postoj k rozšiřování EU, například přijetí Srbska do Evropské unie. Děkuji vám za odpověď. Naschledanou. Děkuji za ten dotaz. Já jsem velmi obezřetný k rozšiřování Evropské unie, abych zase nebyl tady panem redaktorem, jak se trošku napomínám, že příliš rozvíjíme odboči. Zase by to chtělo trošku širší vysvětlení, jak to s tou Evropskou unií je, protože já se domnívám, že Evropská unie narazila nyní na limit počtu zemí tak, aby mohla efektivně koordinovat svoji politiku a efektivně rozhodovat. Čili Srbsko nemůžu říct Srbsko ne, protože zdá se, že 28. zemí bude od příštího roku Chorvatsko a Srbsko naplnilo ty, řekl bych, politicky, vnitropolitické podmínky, které zatím omezovaly diskuzi.
Nicméně já varuji před tím, že situace na západním Balkáně zdaleka není stabilizovaná, jak si třeba i mnoho politiků v západní Evropě myslí. Teď se vracíme k tomu, o čem jsme se tady před chvílí bavili, tudíž vaší známost či neznámost, je slibovaná anketa, ptali jsme se lidí, jaké tři věci se jim vybaví, řekne-li se Vladimír Dlouhý. Jaké tři věci vás napadnou, když se řekne Vladimír Dlouhý? Jde. No asi... Vůbec nic. Ježiš, mě nenapadne vůbec nic. Vladimír Dlouhý, to je herec, už nežije. A Arabela. Žádný, bohužel. Tak Vladimír Dlouhý určitě politik, vím, že je vysoký, že má postavu pořádného chlapa. Tak aspoň ta závěrečná dáma vám mohla spravit náladu. To je mimochodem zajímavá změna. 180 cm, což není až zas taková výška, ale děkuji. Rozhodně jste výrazně zubnul, vy jste to sám připomenul. Skoro by se chtělo říct, že když jste v dobách, kdy jste byl nejpopulárnějším politikem, tak jste byl poměrně mohutné postavy. Jestli naopak jste nezbuzoval větší sympatie, jestli by se neslušelo, abyste trochu přibral. Ono to není přesné. Já jsem hodně přibral v okamžiku, když jsem vstoupil do politiky. Bylo to trochu stresem a musím říct, že jsem jednou dosáhl asi 106 nebo 108 kilogramů, ale kdo si dobře vzpomíná, já jsem hodně zhubnul o 12 kilo za půl roku před volbami v roce 92 a když jsem byl takový robustnější ještě, já jsem opravdu zhubnul nebo dosáhl jsem současné váhy až teprve teď v posledních 5-7 letech a to si to udržuje. Ale ještě k té anketě, to si dovolím říct, že bylo trošku nefér, protože jste se obrátili evidentně jasně, protože je to zajímavý měřit, že mě nikdo nezná, vlastně k mladé generaci. Zatímco jak my jste šli k paní, která už nepatřila do té první skupiny lidí. Ještě pro vás zajímavá zpráva, že mezi mladou generací se vás možná spojí. To není dobrá zpráva, to je věc, se kterou pracujeme a snažíme se pracovat. Zase, kdybyste se možná obrátili k univerzitním studentům, tak zase dostanete jiný obrázek, protože já s výjimkou těch 8 let v politice celý život učím na nějaké univerzitě, nejdřív na VŠE, nyní na Karlově univerzitě. Ale já prostě tomu rozumím. Znovu opakuji a vystupuji z politického stínu, toto je ten správný čas to udělat. Vnímám to, jasně, statistika je zrádná, byl to jakýsi výsek, obrázek, jak vás třeba vnímal mladá generace, pro vás určitě zajímavý vzorek. Dobrý večer, máme tady dalšího volajícího, bedlivě nasloucháme. Doufám, že jste mezi tím nezmizel z... Dobrý večer. Tak je to tady, dobrý večer, posloucháme. Dobrý večer, já bych se chtěl pana Dlouhého zeptat, mohli? Ano, určitě. Tady posluchač František z Rumburka. Já bych se chtěl zeptat, pane Dlouhý, vy už jste asi pátý nebo možná šestý politik, který je v televizi a vystupuje jako kandidát na prezidenta, tak jsem se vás chtěl zeptat, jestli ty plané řeči a plané sliby, které nám tam všichni slibujete a dušujete se, co všechno pro lidi v této zemi uděláte, tak jestli z toho aspoň desetinu splníte, protože zatím nám tady všichni akorát slibujete, ale stát se rozkrádá, že lidi nemají práci a vy jenom akorát teda si myslím, že mažete lidem med kolem houby. Nic jiného v tom nevidí. Já děkuju za dotaz na obranu kandidátů, kteří tu u nás vystupují. Mají tady 50 minut na to, aby zodpověděli množství dotazů. Nemohou se pustit do sálhových debat, byli bychom všichni neradi, kdyby to tak bylo. Na druhou stranu jistě je to... Ale já za ten dotaz děkuji, protože od té doby, co jsem začal jezdit po vlastech českých, moravských a slezských, abych tak řekl, toto je jeden z nejčastějších dotazů, který je formován někdy trošku agresivněji jako teď, že mažu met lidem kolem úst. Někde je třeba trochu smířlivý, fajn, vy vypadáte docela dobře a když tady sedíte s náma v hospodě, hezky povídáte, ale i ten prezident nemá žádné pravomoce, tak co dokáže? A já na to říkám to, že za prvé nikdo tady neudělá zázračnou změnu. Bude to proces. Ten proces se musí nastartovat a já se domnívám, že když se podíváme, jak třeba mladá generace soudců a státních zástupců začíná konat, možná i další části společnosti, nebo další části státní administrativy začínají konat, jak jsme toho byli svědky v uplynulých týdnech a měsících, tak je to
první trošku světýlko v té temnotě. A když tento proces bude dále podpořen, doufejme nějakými změnami uvnitř hlavních politických stran, tak prezident k tomu může napomoci. Prezident k tomu může napomoci dvěma věcmi. Jednak může sám iniciovat různé diskuze, chovat se aspoň v těch pravomocích, které mu zákony nebo ústava přikládá, tak může v tomto lecos udělat, ale může také svoji neformální autoritou, jasnými stanovisky říkat prostě takhle to dál nejde, tohle já s tím nesouhlasím, volat si k sobě politické strany, volat si k sobě intelektuální elity. Tam se takhle každého, byste byl ten typ aktivního prezidenta, ano, který by chodil na zasedání vlády. No, na zasedání vlády to ne, ale jednoznačně bych byl aktivní. Já si myslím, že zasedání vlády konec konců není tím místem, kde prezident má prosazovat své názory. To opravdu prezident má právo se účastnit. Zasedání vlády, jistě každý prezident ho v nějaké omezené míře jako využije, ale to bych nepovažoval za ten hlavní nástroj. Ten hlavní nástroj, ty nástroje už jsem popsal předtím, ale jestli se mě ptáte na aktivitu, tak ano. Dobře, máme tady další hovor, děkuji za zájem, je vidět, že osoba Vladimíra Dlouhého vyvolala velký zájem, protože linka nám doslova hoří a taky to v pořádku. Vítejte ve vysílání, dobrý večer. Dobrý večer, tady divačka Nina Krauzová z Moravan u Brna. Chtěla bych se zeptat pana, jestli píše nějakou knihu, nebo napsal, nebo má v plánu napsat. A po případě, jaká je jeho oblíbená kniha. No, první je, že jsem spoluautor různých odborných knížek, třeba i v oblasti těch matematických modelů v ekonomii. Já jsem se rozhodl udělat něco, co asi se mému volebnímu týmu moc nelíbí. Já jsem se, protože jsme diskutovali, jestli mám vyprodukovat tu rychlou knížku, třeba s někým jí psát, já jsem se rozhodl, že to udělám obráceně a přiznávám se, že kdybych se rozhodl před dvěma lety, že možná už mohla být napsaná teď, ale možná to bude lepší napsat po těchto volbách. Já bych chtěl napsat takovou historii společenskou Československa a České republiky od doby mého narození roku 1953 až po zkušenost s touto prezidentskou volbou. Viděno prizmatem mého osudu, protože já jsem trochu paradoxně, můj osud odráží tuto zemi. Mladý, nadějný, vychovaný v levicové rodině, vstoupil do KSČ, ale nepřidal se k těm komunistickým strukturám, naopak sám si vyhledal takové tu šedou strukturu těch polodizidentských, nebo když ne polodizidentských, tak aspoň nezávislejších ekonomů, zakladatel prognostického ústavu, potom politik, populární politik, těžší odchod z politiky, potom mezinárodní kariéra. To se všechno dočteme v té knížce. A to všechno, já si myslím, že odráží de facto, že já jsem trošku v tomhle takovým odrazem toho dobrého i horšího, co se v naší zemi stalo. A je to jeden z důvodů. Je to jeden z důvodů, proč se nebojím kandidovat už teď na prezidenta. Tak já jsem zvědavý, jestli budete prezidentem, budete mít na to čas, že tu knížku napíšete, to, co říkáte, se tam dočteme, nevyjmenovávejme to ale předčasně. A ještě druhý dotaz, má oblíbená knížka. Teď je mojí oblíbenou knížkou něco, co je dost hrozná knížka obsahově, ale považuji za geniální a četl jsem ji teď. V těch těžkých dobách, protože se musíme namlouvat jako nezávislý kandidát, to člověk nemá lehké. Jmenuje se to Česky laskavé bohyně, v originálu má to francouzský Le Bienveillant. A je to tedy o nacistickém Německu, ale nejenom o nacistickém Německu, je to de facto o každém z nás a je to fantasticky napsaná kniha. Rozhodně doporučuji. Máme tady další telefonický dotaz. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem se chtěl zeptat kandidáta pana Dlouhého. Já jsem četl, že už má skoro 50 tisíc podpisů a ty ho stály kvůli brigádníkům přes 500 000. No a když ještě bude investovat další peníze do kampaně, jestli se mu to vůbec vyplatí, když podle průzkumu skončil, dejme tomu, 10. pořadí, že vůbec nemá šanci to vyhrát jako první, nebylo by lepší být ten profesor nebo se věnovat věcem jako doteď? Bylo. A popravím, těch podpisů už je přes 50 tisíc. Mám skoro 60 tisíc podpisů, uvidíme, kolik jich bude, protože je potřeba to jaksi ještě projít v posledních dnech nějakým náročným sítem, ale jsme hodně přes 50 tisíc podpisů a já věřím, že podpisy projdou i nějakým
testem, tou kontrolou a že budu kandidovat. Pak nás bude méně, to za prvé. Za druhé, když se podívá na ty různé průzkumy, třeba zpětně na poslední 3 měsíce, tak jistě jsou tady ti dva pánové, co vedou. A pak je skupina těch dalších 4, 5, 6 lidí, ve kterých se pohybujeme všichni v nějaké období. Já jsem byl na tom líp, teď jsou na tom lépe ti kandidáti, kteří byli vidět také v souvislosti, že jejich strana kandidovala v posledních krajských volbách a podobně. Já prostě děkuji za ten dotaz i vám, protože jako to, samozřejmě já se sám sebe ptám, ale já se prostě toho nebojím. Já kolik cítím, že přišel stát? Čas. Kolik tam padlo ta částka, kolik vás celkově bude stát tato volební kampaň? To ještě nevím, to záleží na tom, kolik také. Kolik jste připraven do toho ze svého dát? Já ze svého, no, připraven jsem někde pod 500 tisíc, k 500 tisícům, ale jako někdy člověk na sebe musí převzít závazky, kterým já jsem připraven dostat. Dobře, za chviličku si tak jako všechny ostatní i vás proklepneme v malém kvízu. Za maličkou chviličku jsme zpátky. Tak pan Louhý se mě ptá, o čem kvíz bude, to se právě teď dovíte. Tak je to 5 velice jednoduchých otázek, řekněme o povšechných znalostech. Pojďme na to. První otázka, jaké číslo na dresu nosí hokejista Jaromír Jágr? 68. Jistě. Číslo 2, jaké národní parky jsou v Česku? To už je trochu těžší. Národní park Šumava, Národní park České Švýcarsko. Je nějaký, teď to mám, abych si to neskazil, na Moravě. Národní park. Pojďme na to, tak ještě jsou dva, jsou Podyjí a Krkonošský. A Krkonošský, Krkonošský národní park. To je zrádné. Tím, že jsem tam přestal jezdit na ty lyže. Tak to Šumavy. Šumava to zřejmě u vás kompenzuje. Číslo 3, datum bitvy na Bílé hoře. 1620. 1620, je to 8. listopadu, to po vás jsem ani nechtěl. Za 4, kdo byl americkým prezidentem za první světové války? Woodrow Wilson. Vítečně. A za 5, kdo je historicky nejúspěšnějším naším závodníkem, myšleno českým, v rally Paříž-Dakar a na jakém typu vozu případně? Karol Loprajs. A na jakém typu vozu jezdil, závodil? Tak jste obstál, ty národní parky, to si musíte doplnit. To Podyjí nechci se, byl jsem teď nedávno ve Znojmě, tak se omlouvám, ale ten Krnap, že mě vypadá, je ostuda. To tedy je skoro ostuda, jestli dovolíte, abych to taky mohl zhodnotit. Máme tady další telefonický dotaz, dobrý večer. Posloucháme vás. Halo, čekáme na dotaz, dobrý večer. Standa, já bych se chtěl zeptat pana Dlouhého, je ekonom. Co zdanění v rájích? Proč tomu není možné zabránit, aby firma, která podniká na území této republiky, zdaňuje peníze, zisky někde jinde? Děkuji za konkrétní dotaz. Děkuji za ten dotaz. Zase nechci vás činit odpovědným, abyste četl všecko, co jsem v posledním půl roce řekl nebo napsal, ale myslím, že už jsem se několikrát vyjádřil k tomu, že bych si velmi přál, a budu to, pokud budu zvolen, podporovat, aby byly přijaty kroky, aby peníze vydělané na území této republiky byly také co nejvíce zdaněny. Já třeba jsem člověk, který by mohl hledat cesty do daňových rajů. Nikdy jsem to neudělal. Od začátku, co jsem přešel do soukromého sektoru v roce 1997, jsem všechny své daně do poslední koruny, které se týkaly mého osobního příjmu, platil tady a v daném okamžiku nemůžu nic jiného, než toto říkat a dávat takovýto osobní příklad. Nebyla by to konkrétní úloha pro prezidenta, nejprve pro vládu. Je to konkrétní úloha nejenom pro vládu České republiky, ale pro vyspělé země, jak se stavit daňovým rájům. A to už je trochu složitější otázka, protože třeba některé ty daňové ráje zase mají výhodu, že jsou perfektně vedeny z hlediska účetního a dalšího, jenom prostě jsou tam nízké daně. Jo, ale to je znova na širší debatu. Mimochodem, ale když podporoval bych, co možná ten, kdo podniká tady a vydělává tady, tak ať tady taky daně platí. Pane Louhý, vy jste jenom nakousl z hlediska vašich daní, ale vy jste někdy v létě v rozhlasovém pořadu slíbil, že zveřejníte svůj majetek, co by součást předvolební kampaně. Jaký je v současné době tedy váš osobní majetek, s čím jdete do prezidentské kampaně? My to uděláme, já očekávám, že někteří další kandidáti již to udělali, taky my, jak je známo, teď budou probíhat registrace podpisů nebo i těch, kteří nemají podpisy, jejich přihlášek. Já jsem připraven také zveřejnit jaksi strukturu svých sponzorů
i své výdaje. Co se týče majetkového přiznání, tak já to můžu říct, protože že vlastním 3 nemovitosti. Jako já nebudu dělat nějaký drahý audit, abych říkal, co stojí, ale uvedu je. To už pak je vždycky otázka tržní ceny, abychom Jasně. zjistili tu konkrétní cenu. A zhruba cenu. To vidíte kde a kdy to tedy zveřejníte konkrétněji? Teď jako, jakmile budu zaregistrován, tak jsem k tomu připraven. Takže potom 6. listopadu? Po 6. listopadu nevím, protože bude záležet na ministerstvu vnitra, jak rychle provede tu kontrolu a kdy potom ty kandidáty zaregistruje. A vidíte se, když jsme se tady bavili o těch rozevřených nůžkách, v jaké jste takové, řekněme, úrovni horních 10 000 nebo pod? Já myslím, že se ukáže, že jsem daleko níž, než si většina lidí myslí. Dobře. Máme tady další telefonický dotaz. Dobrý večer, vítejte ve vysílání, už se blížíme k závěru, tak prosím o stručnost. Dobrý večer, já jsem se chtěl zeptat pana kandidáta na prezidenta, asi vzpomíná na roční období 93 až 97, na vůz Tatra 613 Electronics, zvaná mluvící Tatra. A kdyby byl náhodou kandidátem na prezidenta Žavý, asi by uvažoval o vozovém parku na hradě Tatra. Díky. Takhle, já spíš byl jeden z těch, který jako ministr průmyslu ty poslední verze těch Tater přivezl tenkrát na vládu, nechali ji představit, jestli si to dobře vzpomínám, někde tam v zahradě úřadu vlády, ale prostě byly to automobily, které nevydržely test času. Byla to škoda, protože ty Tatry 613 a ty o to odvozené byly svého druhu nádherné automobily. Co se týče vozového parku na hradě, tak já tady trošku to využiju, abych řekl něco širšího. Ne, pojďme já jsem slyšně, daleko od různých populistických názorů, že bych okamžitě snížil plat sobě i všem ostatním o čtvrtinu a propustil 20% lidí. Tak řekněte, české auto nebo ne? A tak dále, protože bych nejdřív se s tím chtěl seznámit. A udělat teď slib, budou tam jezdit jenom česká auta, je špatný, protože by to znamenalo se zbavovat těch aut, která tam jsou. Ale co bych chtěl, tak myslím si, že prezident by měl jezdit v Superbu. Dobře. Bude-li v té době české limuzíně. České limuzíně jako nevím, jak to bude jmenovat. Dobře. To je správná připomínka, děkuju. Dobře, ne, každopádně neděláme tu reklamu žádné tovární značce, tak to nechme v tomto principu český prezident, české auto. Máme tady poslední dotaz, prosím o stručnost, protože už skutečně nám zvoní hrana. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý, nebo Pardubice ještě jednou, chtěl bych se ještě zeptat na amnestie. Jaký máte názor na počet udělování amnestie? Jaký názor byste zastával vy v případě prezidenta? Já vás poprosím, to stačí. Já myslím, že je to, aby nedošlo k záměně s milostmi a amnestií, tak to vyšlo. Já zrovna jsem chtěl říct, že rozlišujeme amnestie a milosti. Já jsem byl teď v jednom rozhovoru trošku špatně interpretován. Já jsem v zásadě proti, kdybych byl zvolen, tak teď jsem toho názoru, že bych žádnou amnestii nevyhlašoval. Asi, a to jsem připustil v jednom rozhovoru, kdybych opravdu byl zvolen, tak možná bych si nechal znova v tom období mezi volbou a inaugurací, což bude několik týdnů, předpokládám, tak asi bych si znova celý ten problém nechal předložit a definitivně bych se rozhodl. Ale chtěl bych říci, že momentálně můj názor je amnestie u příležitosti volby nové hlavy státu ne. A co se týče milostí, tak rozhodně bych možná byl ještě více opatrnější než stávající prezident. A to říkám proto, že zase prezident Kalousek dal takhle, méně než stávající prezident. Takhle to můžeme uzavřít. Já vám děkuju moc krát, že jste čelil dotazům zvídavých občanů a diváků. Přeju vám hodně štěstí. A já děkuji. Já děkuji dotazům i těm, které nebyly třeba k mně vysloveně vstřícné. Já doufám, že vás přesvědčím, že je to trošku jiný Dlouhý, který se vrací. Tak uvidíme, to už je na voličích a na divácích. Já doufám, že pro změnu já vás přesvědčím, abyste si náš pořad zapli i zítra. Zítra v 7 hodin bude dalším kandidátem na prezidenta Petr Cibulka. Tak nám dejte šanci. Děkuji, nashledanou.